téměř 3 měsíce se v Havlíčkově Brodě nesly ve znamení vážné hudby. Uskutečnil se zde totiž Mezinárodní hudební festival Stamecovy slavnosti, který letos oslavil své 7. výročí. Pomalu, ale jistě se stává nedílnou kulturní událostí města, kde se narodil významný český hudebník a zakladatel tzv. Mannheimské školy Jan Václav Stamec, na jehož počest je festival každoročně připravován. Letošní ročník byl bohatý co do počtu koncertů, ale samozřejmě také co do počtu renomovaných domácích i zahraničních umělců a splnil tak svůj další cíl – obohatit a zpestřit kulturní nabídku regionu. Návštěvníci pak mohli v rámci celého festivalu navštívit několik koncertních míst po celém Havlíčkově Brodě. V rámci prvního zahajovacího koncertu, který se uskutečnil v prostorách Staré radnice, se představilo Stamecovo kvarteto a klavírista Ivo Kahánek, který přijel do Havlíčkova Brodu místo klavíristy Mariana Lapšanského. Vždycky mu ambicí bylo být co nejuniverzálnějším pianistou. Nicméně, jak si od přírody inklinuju spíše k romantickému repertoáru, eventuálně k některým částem repertoáru 20. století. Návštěvníci si však mohli na koncertu společně s Ivem Kahánkem prožít klavírní kvintet A-dur od Antonína Dvořáka. Stamecovo kvarteto představilo smyčcový kvartet D-moll Smrt a dívka od France Schuberta. Zahajovací koncert byl věnován památce člena Stamecova kvarteta Vladimíru Leixnerovi. Jeho místo zaujal Petr Hejný. Bylo to vlastně po tragické události, kdy umřel kamarád, který jsem znal ze školy, spolužák. A myslím, že to nebylo jednoduché teda ani pro mě, ani pro kolegy ze Stamecova kvarteta, ale musel jsem to zvládnout a samozřejmě jsme si navzájem nějak vyhověli a s porozuměním to šlo, myslím, dobře. V poslední době všichni členové kvarteta pátrají v archivech po zapomenutých dílech umělců. Objevili jsme řadu skladeb skutečně zapomenutých od význačných českých mistrů své doby, jako byli bratři Vraničtí nebo Leopold Koželuch a řada dalších. Ti napsali neuvěřitelné množství komorní literatury, která skutečně se teprve začíná objevovat. Příznačné je, že o tato díla má, bych řekl, skoro větší zájem svět, než je tomu u nás. Takže hlavní jsou nahrávky těchto skladeb, kterých jsme už pořídili celou řadu. Členové Stamecova kvarteta ani v nejmenším nezahálejí a v současné době pracují na projektu nahrání všech kvartet skladatele Josefa Bohuslava Firstra. To souvisí s jeho životním jubileem, které významným 150 let od narození, které bude příští rok. No a jak jsem vzpomínal bratry Vranické, tak máme celou sérii kvintetů pro kvartet buď s violou nebo s violončelem. Je to 6 skladeb od Pavla a Antonína Vranických. Uvažujeme také o jejich nahrání. S tím jsou samozřejmě různé, bych řekl, provozní otázky spojené, takže to je v etapě přípravy projektu. Koncem roku 2005 oslavilo Stamecovo kvarteto významné jubileum svého působení. Od inauguračního koncertu v zrcadlové kapli pražského Klementina v září roku 1985 dosáhlo kvarteto mnoha vynikajících úspěchů doma i na mezinárodních pódiích. Představilo se na téměř 70 CD tuzemských i zahraničních nahrávacích společností. Jeho členové působili jako lektoři na mistrovských kurzech v Evropě a v Americe a počet koncertních vystoupení vysoko přesáhl 2000. Do klášterního kostela svaté rodiny zavítali všichni milovníci vážné hudby, aby si poslechli hudební umění varhaníka Petra Čecha, který vystoupil v rámci koncertu Laureáti soutěží se představují. Nejraději hraju určitě Johanna Sebastiana Bacha, je to přece jenom autor, který má pro varhany nejzávažnější a nejkrásnější kompozice, ale na druhou stranu taky se specializuji, nebo snažím se věnovat hodně francouzské romantické tvorbě, jako je Charles Maria Vidor nebo César Franck. Samozřejmě neopomínám také hudbu
českou a zvláště české moderny a za tohle mohu jmenovat jistě toho nejvýznamnějšího skladatele, kterým je Petr Eben. Právě Petr Eben měl blízko Havlíčkova Brodu v Lipnici nad Sázavou chalupu a na brodské varhany hrál nesčetněkrát. I z tohoto důvodu měl Petr Čech z koncertu Stanicových slavností nezapomenutelný zážitek. Hrálo se nádherně, hlavně co bylo nejúžasnější, tak byla samozřejmě akustika tohoto prostoru. S akustikou a vůbec chrámovým prostorem přece jenom varhany jsou neodmyslitelně spojeny a já velmi nerad hraju v sálech, kde jsou právě varhany, neboť tam není žádná v podstatě akustika. Takže toto bylo velmi inspirativní dneska a samozřejmě, že i na tom hraní se tato prostora vždy projeví. Petr Čech, zvuk. Petr Čech absolvoval Pražskou konzervatoř, Hudební fakultu Akademie muzických umění v Praze a Staatliche Hochschule für Musik und Darstellende Kunst ve Stuttgartu. V současné době je posluchačem doktorandského studia na Vysoké škole muzických umění v Bratislavě. Je nositelem cen mnoha mezinárodních soutěží. Jako každoročně byl i letos dán prostor mladým začínajícím umělcům z obou brodských základních uměleckých škol. Hudba z koncertu s názvem Hrají žáci Havlíčkobrodských ZUŠ se linula ze sálu celou budovou staré radnice a žáci škol se postupně představili. Na dnešek budu hrát dvakrát, jednou s Lucinkou Pokornou, to jsem někde zdejchla, pak ještě sama solo. S Luckou budeme hrát Štědučku, slovanský tanec od Dvořáka, já budu hrát od Smetany koncertní etýnu na břehu Mořském. Jak dlouho se připravuješ? Na tohle jsem se připravovala dnešek, protože já jsem v neděli byla na soutěži a ten břeh jsem předtím asi 3 týdny vůbec nehrála, takže jako ve čtvrtek jako dobrý deto a dneska ještě jako dobrý deto, tak to nějak snad bude. Dneska jsem si připravil romanci od Sensána a připravuju se tak hodinu a půl na koncerty. Já mám skladby Štěpána Raka, jsou to dvě takové jako svity a připravovala jsem se už díl, protože je to součástí mýho repertoáru a takže už to mám nacvičený celkem dobře. Já se připravuju přes rok a jinak jsem byla už na soutěži skladbu. Vlastně já mám na motiv národních písní. On to taky závisí na tom, jak moc čas má ve škole a tak, ale tak hlavně před koncertem je to docela drill, takže ty 2 hodiny denně minimálně, to je takový základ. Dneska co budu hrát, bude to od Dali Kováče, což je polský skladatel, pozdrav panu Rosínemu. Připravovala jsem se tak jako asi půl roku, tu skladba nebo rok, a je to Largo Allegretto. Připravovala jsem si od Wolfganga Amadea Mozarta sonátu B-dur první větu a připravovala jsem se docela dlouho, protože jsem ještě v pátek byla na soutěži. Někteří mladí umělci uvažují o tom, že by se do budoucna rádi živili hudbou. Jiní vidí hraní jako svůj koníček, ale živit by se s ní rozhodně nechtěli. Teďka jdu na konzervatoř, tak potom určitě vejška asi hudební nebo AMU nebo něco takového. A nevím, tak buď solo koncerty, pokud to nějak vyjde, nebo třeba kdyby bylo nějaký duo, trio, nebo v orchestru nějaký solovej občas. Hudbou, jako to si umím představit, ale tady v Čechách bych se asi moc tím jako neuplatil, nebo ten plat, jako jaký bych měl, tak by mi asi nestačil do života. Já bych spíš byla veterinářkou, ale baví mě hudba. V Čechách, no tak asi by to šlo, ale já se spíš jako uvažuji o tom, že bych vystudoval nějaký jiný obor a jako třeba tu hudbu si jako koníčka, případ, že by to nějak jako mělo smysl jako v tom pokračovat profesionálně, tak třeba i takhle. No. Ale myslím si, že třeba v zahraničí je to lepší, ty podmínky asi platové. No, já se přiznám, že spíš asi živit se tím nechci, ale určitě jako pro radost je to určitě dobrý a baví mě to.
Dalším z cyklu 10 koncertů letošních Stamicových slavností byl večer čtyřeručního klavíru. Uskutečnil se v sále Staré radnice a posluchači Vážné hudby mohli slyšet a vidět klavírní duo manžele Šemana z Německa. Když chcete v Německu žít z koncertů pouze z toho, že se věnujete hudbě, ano, je to těžké. Musíme tomu věnovat většinu svého času, ale když je pro nás hudba také záliba, když pro hudbu žijeme, milujeme ji se vším všudy. Ano, myslím, že je to těžké se v Německu živit hudbou, ale když je to pro nás vysněná práce, není to žádný problém překonávat překážky a těžkosti s tím spojené. Jakože musíme těžce zkoušet, věnovat tomu čas, žít proto, ale když je to pro vás velký sen, je úžasné hrát na piano a jezdit po koncertech. Duo Šeman bylo založeno v roce 1985. Od té doby jsou umělci manželé pořád spolu. Společně jezdí na koncerty, společně tráví svůj volný čas. Od té doby, co se známe, máme pěkný vztah, který je založen na podobných názorech. Spojuje nás práce, jsme spolu celé dny, pracujeme spolu a nedokážu si představit, že bych měla profesně spolupracovat s někým jiným. Jsme šťastní. Zuzane Šeman, rodačka z Ludwigsburgu, nahrála své první CD v 11 letech a její partner Denis, který se narodil v Kombria v Portugalsku, hrál svůj první celovečerní recitál ve 12 letech. Duo Šeman je jedním z nejvytíženějších komorních souborů v Německu a jejich představení se setkávají s nevšedním ohlasem a chválou, jak u odborné, tak i laické veřejnosti. Další významnou částí programu Stamicových slavností s uznávanými hudebníky byl koncert Komorní hudba mezinárodně, který hostil sál Staré radnice. Do Havlíčkova Brodu zavítalo Kubalíkovo trio, aby potěšilo příznivce Vážné hudby. Dá se říct, od toho klasicistního období až po současnost máme v repertoáru, co se týče klavírních trií, skoro všechno, takže i občas hrajeme i soudobou hudbu, soudobé skladatele, ale je pravda, těch je méně než těch romantických, dejme tomu, nebo klasicistních. V rámci Stamicových slavností dostávají mladí umělci možnost koncertovat a předvést svůj talent. A opravdu jich dnes není málo. Mezi návštěvníky festivalu bylo však vidět mladé posluchače zřídka. Já to takhle bych úplně jako neřekl, že nechodí, chodí, dejme tomu, třeba jako méně, ale je to různé. Je to různé. Pokud budu mluvit za Českou republiku, ano, jistý úbytek tady nastal, ale zase na druhou stranu, co slyším, kolik dětí chodí třeba do základních hudebních škol, těch uměleckých, dneska bývalé Zušky, tak zase si myslím, že u nás jako ta kultura hudební jako v té klasické hudbě jako nevymírá, ale možná přijde ta doba pro tuto generaci třeba později. Kubalíkovo klavírní trio bylo založeno v roce 1992 na počest slavného českého houslisty Jana Kubalíka a jeho syna Rafaela Kubalíka, světoznámého dirigenta. V závěru května bylo z kostela svatého Vojtěcha slyšet smyčcové nástroje splývající do skladeb Ludwiga van Beethovena a France Schuberta. Smyčcové nástroje byly v rukou opravdu povolaných. Benevicova kvarteta, které vystoupilo na koncertě Doteky generací. Druhým hostem tohoto koncertu byl violončelista Evžena Rataj, který procestoval se svým violončelem téměř celý svět. Také významně přispěl k příjemné podvečerní atmosféře koncertu. Já jsem ten svět procestoval zejména jako člen Talichova kvarteta, který jsem hrál přes 30 let od samého začátku. A pak jsem začal hrát jako konci víc taky solově, nebo teď dělám klavírní trio. Co se týče těch zemí, já si myslím, že já to nerozděluju na země, já to rozděluju na publikum. Tam, kde to publikum bylo, nebo tam, kde byl nějaký pěkný koncert, tak samozřejmě na to člověk nejraději vzpomíná. Mám ohromné vzpomínky na Japonsko, zvlášť před takovými 20 lety nás Japonci přijímali jako opravdu superstar, čili to celé to zázemí, to přijetí bývalo ohromné. Evžena Rataj hrál s mnoha orchestry, včetně České a Brněnské filharmonie, Filharmonii Líš, ale třeba také se symfonickým orchestrem Johannesburg. Já jsem s Českou filharmonií hrál Brahmsův dvojkoncert před mnoha lety. S Brněnskou filharmonií jsem hrál, když bylo výročí
Dietersdorfa, tak jsem nastudoval jeho čelový koncert a nabídl jsem ho v Filharmonii Liež, kde jsme měli, myslím, 3 nebo 4 koncerty a s Filharmonií Brno jsem to potom hrál 2x. Je to ten život solisty je úplně, to je úplně něco jiného než komorní hra. Když jezdíte s kvartetem, tak jste vlastně pořád v nějaké společnosti, ale když hrajete solově, tak přijedete do toho města, máte půlhodinovou nebo hodinovou zkoušku a jinak jste celý den sama a takhle je to každý den. Jako, musím říct, že život solisty, že to není zase taková radost, ono je to, ono na tom pódiu to vypadá hezky, ale je to takový smutný život, že člověk je pořád sám. I přesto, že je Evžena Rataj jako solista pořád sám, má na svém uměleckém kontě mnohé úspěchy. Nahrál všechny světy Johanna Sebastiana Bacha, sonáty a variace Ludvika van Beethovena, také komplet sonát Antonia Vivaldiho a CD Best of Cello s populárními a virtuózními skladbami. Druhým významným hostem tohoto koncertu bylo Benevicovo kvarteto, které vzniklo v roce 1998 a od té doby už získalo řadu ocenění nejen v České republice, ale i v zahraničí. My hrajeme často v Holandsku a tam je hodně srdeční publikum. Hlavně je hezký, že po koncertu ty lidi často přijdou a povídají si s náma, ptají se nás na věci a říkají nám, co se jim líbilo, nelíbilo a tak dále. Takže to je moc hezký, že se člověk dozví a cítí nějakou reakci od těch lidí. U nás to nemůžu tak úplně pochválit, protože se nám stalo už víckrát, že prostě dohrajeme koncert, zabalíme si věci a jedeme domů. A stalo se nám jednou dokonce to, že nejen, že nepřišel nikdo z publika, tak to až tak bych neřešil, ale že ani z pořadatelů nepřišel vůbec nikdo se ani podívat, ani říct nashledanou. To je smutný. Benevicovo kvarteto pravidelně vystupuje na mezinárodních festivalech, ať už v Německu, Švýcarsku nebo Holandsku. A právě proto jsou 4 mladí umělci často spolu a někdy se vyskytne i takzvaná ponorková nemoc. V rámci potom té profesionality je potřeba ty situace nějak uřídit, aby před tím koncertem a takhle se prostě pokud možno nic nestalo. I když samozřejmě paradoxně, čím je něco důležitější, nějaká akce, tak jakoby je větší samozřejmě stres a tudíž to víc vybízí k tomu, aby se něco semlelo i na základě zbytečnosti, že jo, ale to je asi jako běžný scénář. Benevicovo kvarteto je zváno na prestižní evropská pódia, jako například koncert Gebo Amsterdam, Auditorio Nacional de Madrid, Herkules Saal München nebo také Rudolfinum Praha. Vedle nahrávek na CD soubor natočil také několik snímků pro Český rozhlas a Českou televizi. Osmý červnový den patřil Stamicově slavnosti pěveckému sboru Nová česká píseň, který předvedl své umění v klášterním kostele svaté rodiny v rámci koncertu Česká sborová tradice. Sbormistrem tohoto kritiky vysoce ceněného amatérského smíšeného sboru je Zdeněk Vimr, který pedagogicky působí jako docent na katedře hudební kultury Západu České univerzity v Plzni a od roku 1994 je zároveň i sbormistrem plzeňské opery. Dneska jsme se speciálně zaměřili na dílo Zdeňka Lukáše, kterého chceme připomenout jeho nedožité 80. které bude mít 21. srpna. A jinak Nová česká píseň zpívá v podstatě téměř všechno. Máme třeba celovečerní koncert renesančních madrigalů, dělali jsme celovečerní koncert pravoslavné hudby s basovým solem a nebo zborové části bez sol. Zpíváme hodně lidových písní a samozřejmě máme v repertoáru i věci s orchestrem, jako je třeba Mozartovo Requiem nebo Mše de dur Antonína Dvořáka a podobně. Smíšený pěvecký sbor Nová česká píseň se od počátku své činnosti v roce 1990 zúčastňuje pravidelně nejvýznamnějších sborových festivalů v České republice. Také se úspěšně zúčastnil řady soutěží, ať už v České republice, Německu nebo Španělsku. I přesto, že je sbor tak úspěšný, času na zkoušky není moc a sbormistr klade důraz především na osobní přípravu. My zkoušíme pouze jednou týdně, což je dost málo, ale vzhledem k vytíženosti mnoha lidí, že tam mám spousty sbormistrů, nejrůznějších sborů,
tak nám musí ty pondělní večerní zkoušky stačit a o to víc je kladen důraz na takovou tu samostatnou přípravu a na kvality každého z těch pěvců, ne každý by v tomto sboru asi mohl fungovat. Za dobu své existence absolvovala Nová česká píseň téměř 20 zahraničních turné do mnoha zemí Evropy i do USA. Každoročně pořádá kolem 15 koncertů a je zvána ke spolupráci s profesionálními orchestry. V současné době se řadí k absolutní špičce mezi amatérskými smíšenými sbory v České republice. Palmy, opice, pralesní zvuky, banány a všude přítomní domorodci. To všechno byly symboly předposledního koncertu stamicových slavností roku 2008, kterým bylo hudební i divadelní představení smíšeného pěveckého sboru Jasoň pod názvem Jasoň míří do pralesa. Představení s africkými, anglickými i francouzskými písničkami hostil klub Čechovka. Ono to vždycky začíná nevinně, že člověk si řekne, tak uděláme pár písniček a pak, když už se to jakoby rozjede, takže to šlapat, tak už je škoda to neodít do nějakého zajímavého obalu. Takže tohle se zrovna malovala jedna naše známá soukromé hudební školy, Andrá Buráňová. Někdo zase vyrobil stojany na balafony, někdo udělal se rákos kolem toho, takže je kolem toho hodně starání, ale rád si pohraju s každým detailem a i potom ten výsledný dojem byl po všech stránkách dobrý. Do příprav koncertu se zapojují všichni členové Jasoně, ale tou opravdovou a hlavní studnicí nápadu je sbormistr Jasoně Michal Hájek a jeho dlouholetý kamarád Petr Štefáček ze sboru Borovánek, kde spolu oba nápaditi hudebníci začínali. Začali jsme celkem pozvolna v lednu, pak to začalo nabírat obrátky, koncem května jsme absolvovali víkendové soustředění, kde jsme prospívali celkem asi 16 hodin a kde jsme vlastně vytvořili ten koncert jako pásmo. No a tady v Čechovce zkoušíme od pondělka intenzivně každý den. Velkým překvapením koncertu byl host, černoška ze západní Afriky, ze státu Guinea. Já jsem chtěl, aby to okrášil někdo, kdo tyhle ty písničky přímo tam prožívá, který jsou pro něj jakoby domovský a jakoby jeho vlastní. A černocha jsem dlouho scháněl, několik jsem jich vyzkoušel a tahle ta nakonec mě přišla nejpřírodnější, nejpřirozenější, nejbezprostřednější, takže nakonec tahle jsem zvolil jako hosta dnešního koncertu. Smíšený pěvecký sbor Jasoň byl založen v roce 1859 v tehdejším německém Brodě učitelem Josefem Kotikem a v průběhu svého působení se stal nedílnou součástí kulturního dění města. V současné době je pod vedením Michala Hájka, který do souboru vnesl nové nápady a každý koncert je opravdu originálním hudebním divadelním představením se vším, co ke správné atmosféře patří. Poslední koncert stamicových slavností, který opět hostil sál Staré radnice, zavítalo mladé francouzské kvinteto Aquilion, které předvedlo, že i z pěti odlišných dechových nástrojů může vzejít nezapomenutelná hudba. Ačkoliv jsou hudebníci opravdu mladí, mají za sebou řadu úspěchů a nekoncertují pouze u nich doma ve Francii. Mnoho koncertů hrajeme v Německu, protože tam je hodně příležitostí. Také jsme už několikrát navštívili Itálii a nyní jsme rádi, že jsme mohli zaspívat také v České republice na festivalu Stamicovy slavnosti. Pětice mladých lidí pořád cestuje po Evropě a jsou většinu času spolu, takže je přirozené, že se mohou někde naskytnout hádky a nedorozumění. Hraje se nám společně dobře, jsme kamarádi, také žádné větší hádky nehrozí. Samozřejmě, že se někdy pohádáme, ale je jednoduché to srovnávat. Přeci jenom máme společné zájmy a společný cíl. Kvinteto Aquilion založili v roce 2000 studenti Pařížské konzervatoře, kteří mají už dnes na svém kontě velké úspěchy. V roce 2003 získali v Marseille první cenu v mezinárodní soutěži Henryho Tomasiho a hned o dva roky později se stali laureáty Evropské soutěže komorní hudby FNAPEC. Vrcholným úspěchem v roce 2006 byla první cena v prestižní mezinárodní rozhlasové soutěži ARD v Mnichově, kdy se stali prvním vítězem v celé francouzské hudební historii. Na posledním koncertu stamicových slavností nechyběli ani zástupci dvou hlavních sponzorů. Za kraj Vysočina zavítal do Havlíčkova Brodu a popřál mnoho dalších úspěšných ročníků hejtman Miloš Vystrčil a za město Havlíčkův Brod nechyběla starostka Jana Fischerová. My se snažíme, aby kultura na Vysočině
prosperovala, aby tady byly podporovány kvalitní kulturní akce a Stamicovy slavnosti mezi kvalitní kulturní akce patří a proto ji podporujeme. Jak jsem to říkal, máme tady takovéto vysočinské kulturní nebe a Stamicovy slavnosti jsou jedna z největších hvězd. Město Havlíčkův Brod je dalším hlavním sponzorem Stamicových slavností. Co to pro město znamená, proč se rozhodlo Stamicovy slavnosti takovýmto způsobem podporovat? Klasická hudba si potřebuje najít v této uspěchané době také svoje místo. A víme, že přátelé hudby, hlavně opravdu té klasické Havlíčkově Brodě, jsou a potřebují se rozšířit ty vrstvy, které budou navštěvovat hudbu krásnou, klasickou, instrumentální, komorní, do větších řád, hlavně mezi mládež. Snažíme se tomu jít naproti i díky tomu, že opravdu jak finančně, tak řekneme i jinými směry chceme toto podporovat. V rámci letošního 7. ročníku Stamicových slavností se uskutečnilo 10 koncertů. Milovníci vážné hudby si mohli poslechnout jak české, tak i evropské hudebníky a nechyběli ani umělci z Havlíčkova Brodu v zastoupení smíšeného pěveckého sboru Jasoň nebo žáků základních uměleckých škol. Možná za všechno řeknu. Fotbal a seriály. To je dvojí prokletí letošního ročníku, protože bohužel ordinace v Růžové zahradě se míjí s mnohými koncerty v úterý a ve čtvrtek, které byly. Ženy rády sledují právě tyto seriály, no a muži holt s tím fotbalem. Ty milují fotbal, takže myslím si, že se to letos projevilo i na menší účasti na tomto festivalu. Jinak si myslím, že kdo byl, tak všechny koncerty se mu musel líbit, protože všechny měly obrovskou úroveň, vysokou uměleckou úroveň, takže kdo nebyl, je to jeho škoda. Tradičně se v rámci Stamicových slavností klade důraz na hudbu komorní a organizátoři se snaží pro Havlíčkův Brod získat to nejlepší z domácí i zahraniční provenience. Především však z mladé nastupující generace hudebníků. My vlastně budeme i dál pokračovat tímto směrem, že se budeme snažit kontaktovat mladé hudebníky, kteří třeba začínají své kariéry, kteří jsou, jak se říká, v uvozovkách ve formě, kteří přináší nové pohledy na interpretaci i třeba již děl interpretačně zažitých. A budeme se to snažit vlastně kombinovat s některými z místních aktivit, jako jsme to dělali v letech minulých. I přesto, že měli organizátoři Stamicových slavností mnoho práce z jejich realizací, na chvíli se zastavili a některé koncerty si opravdu užili. Paradoxně jsem si asi nejvíc užila první koncert, řeknu takhle, protože jsme najednou zjistili, že ke klavíru nebo ke klavíristovi nemáme obraceče not. A já jsem tedy po 30 letech nastoupila, co jsem kdysi dělala jako žákyně na základní umělecké škole, že jsem musela sednout vedle klavíristy, dívat se do not a obracet u Dvořákova kvintetu noty. A já jsem si nesmírně prostě ten koncert užívala, byť jsem tam byla pracovně. Byly to dva koncerty, jeden byl koncert varhaní pana Petra Čecha, který byl velice, to bylo velice skvělé představení, to je znamenitý varhaník a myslím si, že trošku bylo škoda, že nebylo tolik lidí. A druhým takovým nesporným kvalitním souborem je Benovicovo kvarteto. To je soubor, který jde velice prudce nahoru a je vlastně známější a známější především pro interpretaci druhé vídeňské školy. Všichni umělci, kteří se letos 7. ročníku Stamicových slavností zúčastnili, se hudbou živí a jsou opravdu uznávanými hudebníky, jak v českém, tak i ve světovém měřítku. Ve svém volném čase nebo když sedí za volantem, si však i oni rádi oddechnou a poslechnou si i jinou hudbu než právě vážnou. Pokud bych byl doma nebo chci si poslechnout prostě pěknou hudbu, tak jako já, dejme tomu, řeknu, že třeba miluju Beethovena nebo Rachmaninová, jako, ale jinak v podstatě každá muzika dobrá je prostě na poslouchání potom jako pro mě bezproblémová, takže si poslechnu rád vlastně cokoliv, co je kvalitní. No já poslouchám hodně jazz teda a mám rád taky soul, že jo, Stevie Wonder a tak. To je zase takový protipol. Takhle, když jedu na koncert, určitě to není varhaní hudba a určitě to není, ať se to bude zdát trošku
podivné, tak to není vážná hudba. Raději si pustím nějaký jazz nebo pop, protože pokud bych si pustil vážnou hudbu, tak se nedokážu na řízení soustředit natolik, abych nespůsobil nějakou dopravní nehodu. Já moc hudbu už ne, jako já denně hraju, že jo, musím cvičit, tak, takže toho, že bych si, někdy si, já si to spíš poslechnu z nějakého profesního zájmu. Hudbu posloucháme všichni, to je jasný. K popové hudbě asi máme menší vztah než jako běžný člověk, který se neživí vážnou hudbou, že? Což není úplně běžný. Ale na druhé straně, třeba já jako osobně, já nevím přesně jak kolegové, ale já osobně rád poslouchám jiné věci. Já v soukromí, když už teda docvičím a už mám klid, tak buď poslouchám ticho. A když neposlouchám ticho, tak poslouchám většinou muziku 60. let, eventuálně, jako mám na mysli teda populární muziku 60. let. Milovníci vážné hudby se mohou těšit na příští 8. ročník festivalu Stamicovy slavnosti. Už nyní se uvažuje o zmenšení počtu koncertů, najítí vhodnějších termínů a o přípravě rozmanitějšího programu v podobě komorních, orchestrálních i solistických koncertů.